podzim zase rozhledanou, protože toto je poslední 11. kolo naší oblasti a jak liga, tak i naše oblast jak skončila a nastanou jako prázdniny. Prázdniny jenom pro oddíly, jako jinak reprezentanti mají mistrovství Evropy junior v Rotterdamu a kadeti rovněž. Sekundanti ring volný, prvé kolo. Konec prvního kola, Michal Sládek zase z Holiče, je studentem, boxe za Svatobořice Mistřín, boxe na svoje druhé utkání, to znamená, že je v kategorii nováčku, tak jako jeho kolega Pavel Stupka, který je ročník 77, který boxe dneska první utkání, tak můžeme konstatovat, že to je souboj nováčku tohoto olympijského sportu. Připraví se nám poslední dvojice Katarine Znojmo a Dolák Znojmo. Bratr vražený do domácích hodinů. A tím uzavřeme dnešní sportovní dopoledne, které začalo v 11 hodin. Sekundanti, ring volný, druhé kolo. Perfecto.
A je žebra má. Tak ho urobím zároveň. Pojď doleva zase, nestůj, pojď se doprava. Ale doleva zase. Je ono, dýchej, dýchej, to je ono, vydechovat. Pojďte, pojďte, pojď. Takže gong nám oznámil konec druhého kola. Podíváme se na Pavla Štupku, který pracuje jako skladník, je členem sportovního klubu Downer Klub Jihlava, trenér Pavel Fej, tak vidíte. Dneska má svoji premiéru v znamenském ringu a boxe svoje první utkání a hned váhové kategorie 91 kg. Sekundanti, ring volný, poslední, třetí kolo. A poslední kolo, vlastně předposlední kolo celého dopoledne. Žádný úder nepadne, protože úder ukončil toto utkání váhové kategorie 91 kg. Mezi Sládky z Bystřiny a Stupkou z Jihlavy končilo na body. Připraví se nám poslední dvojice Katarině Zeznojma a Doláč Zeznojma.
chlapci vpřed. Toto utkání skončilo na body a na body vítězí modrý Stupka, Gambary, hlava.